Písemné sčítání a odčítání desetinných čísel. To znamená sčítání a odčítání pod sebe. Tady platí jenom jedno jediné pravidlo a to, že musíte rovnat pod sebe stejné řády. Jednoduše řečeno to znamená, že narovnáte ty čísla tak, aby se děla desetiná čárka pod desetinou čárkou. Takže konkrétně například, když chci sečíst. číst například 13,52 setin a chci k tomu přičíst 7,659 tisícin, tak ta čísla narovnám tak, abych měla čárku pod čárkou. Nevadí to, že tady nesedí ze zadu ty čísla, jo? Hlídám si pořád čárku pod čárkou, tak aby byly jednotky pod jednotkama, desetiny pod desetinama, setiny pod setinama. Tak, a teď začnu normálně sčítat. Tady nic není, takže si tam můžu klidně představit, můžu si tam klidně i dopsat tu nulu a dočítat. 9 a 0 je 9, 5 a 2 je 7, 6 a 5 je 11, píšu jedničku, ale protože jsem se dostala přes desítku, říkala jsem 11, tak si tu jedničku držím. A teď jsem tady narazila na desetinou čárku, takže tu já se píšu rovnou do výsledku na stejné místo a jdu počítat dál. Tady je sedmička, já k tomu přidám tu jedničku, co jsem si držela, takže mám 7 a jedna je osm. 8 a 3 je 11, zase si držím tu jedničku, protože jsem říkala 11. Tady nic není to jako 0 a 1 je 1 a 1 je 2 a mám výsledek. Když bych chtěla stejná čísla odečíst, zase napíšu 13,52 setin 7,659 tisícin. Tak, zase rovnám desetinou čárku po desetinou čárku. Kdo potřebuje, tak si tady tu nulu dopíše, kdo ne, tak si ji tam jenom představí a jdu počítat. 9 a kolik je 10 a 1? Chybí mi jednička do té desítky. A zase si jedničku ale držím, protože jsem říkala 10. Pět. teď k ní přidám tu jedničku, takže 6. A kolik je 12 a 6? Jedničku zase držím, říkala jsem 12. 6 a 1 je 7, 7 a kolik je 15 a 8. Zase jedničku držím, říkala jsem 15 a teď je tady desetiná čárka, tak já ji sepišu do výsledku. Jedničku jsem držela, takže 7 a 1 je 8 a kolik je 13 a 5. Tak, takže takhle na sčítání a odčítání desetinných čísel pod sebou.